Zdravím vás, vážení diváci, jsme tu opět se zprávami z vašeho města a okolí. Hlavní reportáž se v tomto týdnu zabývá tím, že ze Strakonic mizejí bezdomovci, avšak narůstá počet falešných bezdomovců, kteří jsou k trvalému pobytu hlášeni na radnicích. Krátké zprávy vysvětlují nedorozumění, ke kterému došlo při novoročním ohňostroji, a také upozorňují, že je strakonická porodnice opět v počtu narozených dětí první v kraji, hned po Českých Budějovicích. A sportovní reportáž přibližuje zimní přípravu strakonických fotbalistů. Letošní zima ukázala, že pravých bezdomovců, jaké si všichni vybavíme, ze Strakonic ubývá. Naproti tomu ale narůstají počty tzv. Falešných bezdomovců, což jsou lidé, kteří mají trvalý pobyt úředně stanovený na ohlašovnách městského úřadu. Problémy s tím spojené narůstají. Strakoničtí bezdomovci se letos ve svých notoricky známých skvotech, ale také pod viadukty a jednoduchými přístřešky téměř nenacházejí. O poklesu počtu bezdomovců, kteří se objevovali i mezi toxikomany, mluví i ve Strakonickém krizovém centru. Tak z těch našich poznatků v letošním roce došlo k poměrně razantnímu úbytku klientů z řad bezdomovců, kteří by kontaktovali naše zařízení. Vedoucí Káčka se domnívá, že zásluhu na odsunu těchto lidí má činnost policie, která jim ve městě nedala prostor. Mnoho známých skrýší totiž bylo zajištěno tak, aby v nich nemohl nikdo přespávat. Obdobná situace je i ve větších městech, jako jsou třeba České Budějovice, a s řadou klientů, kteří pocházejí ze Strakonic nebo z Budějovic, tak se setkáme například v Praze. Nedohledatelných lidí přesto přibývá a nejedná se přitom o ošuntělé osoby, jaké známe například z nádraží. Rozrůstá se počet občanů, kteří mají z různých důvodů zrušen trvalý pobyt a jsou úředně evidováni na ohlašovnách městských úřadů. Jsou to osoby, které přišly o trvalý pobyt například po rozvodu nebo kvůli páchání trestné činnosti, anebo například při neoprávněném užívání bytu, které bývá odhalováno v poslední době zejména při převodech bytů. V současné době je tady vlastně na adrese městského úřadu přihlášeno zhruba 190 lidí a v posledních dvou letech docházelo k nárůstu zhruba 40 lidí ročně. Tento počet je ve srovnání s okolními městy vysoký. Například Písek má na ohlašovně evidováno 70 občanů a Tábor 150. Občané s trvalým pobytem na adrese městského úřadu Velké náměstí 2 si zásilky nepřebírají, proto následující den veškeré zásilky vracíme České poště. Mít trvalý pobyt na radnici je velmi pohodlné. Nejenže jsou tyto osoby zproštěny poplatků například za odpad, ale je také složité doručit jim exekuční příkazy, pokuty a jiné doručenky. Proto se na policii obracejí stále častěji soudy, finanční úřady, prokuratura či správa sociálního zabezpečení, které v těchto případech žádají o dohledání. Ovšem je zde ještě jeden problém, my často nevíme, že se o ohlašovnu jedná. Pokud se nám objeví ve spise adresa Velké náměstí 2 Strakonice, víme, že se jedná o ohlašovnu městského úřadu ve Strakonicích, ale samozřejmě neznáme čísla ohlašoven všech dalších v celé České republice. Pak se objevují komplikace v exekučních řízeních, kdy se dlužník brání oprávněnému pravomocnému vymáhání částky na základě toho, že mu nebylo řádně doručeno, a dokládá, že se na uvedené adrese nezdržoval. Samozřejmě i městská policie má zkušenost s doručováním na ohlašovnu, například v poslední době ohledně předání upomínek za nezaplacení pokut za přestupky. V těchto případech jsme odkázáni zejména na svoji místní znalost. Soud se snaží s hledanou osobou komunikovat také pomocí opatrovníka, kterým může být některý z příbuzných. Pokud k tomu však nejsou ochotni, plní tuto funkci advokát. A pak se jedná již o placenou službu ze strany státu, a tedy z kapes nás všech daňových poplatníků. Nyní přinášíme vysvětlení k novoročnímu ohňostroji. Mnoho diváků se domnívá, že při jeho spuštění došlo k závadě, přitom se však jedná o nedorozumění. To způsobil fakt, že veřejnost vůbec nebyla informována o tom, že v počátku programu, tedy v 6 hodin večer, začínala pouze ohnivá show a že samotný ohňostroj byl odstartován až ve 6:45. Když tedy v 6 hodin ze sloupu představujícího vesmírnou loď střídavě sálaly plameny, navíc do rytmu mimozemské technohudby, bylo to diváky přijímáno s velkými rozpaky a z hloučků v Ellerově ulici se dokonce ozývalo nesouhlasné pískání.
Tvůrci ohňostroje Táborští střelci nám dále sdělili, že efekty použité při netradičním ohňostroji na mostě byly skutečně dražší než obvykle. Připomínáme, že za akci zaplatila Strakonická radnice 120 000 korun. Strakonice jsou ochuzeny o další kolorit města, ke kterému minimálně od dob první republiky patřila restaurace Bílý vlk, v níž se již od dob jejího vzniku scházelo mnoho kulturních i společenských spolků. Bílý vlk byl uzavřen minulý týden a podle neověřených informací v něm bude zřízena vietnamská prodejna. Ředitelka Muzea středního Poltaví Ivana Říhová sdělila, že v archivu města se první zmínky datují k roku 1922 a dále, že v roce 1926 získal licenci na provozování Bílého vlka měšťanský pivovar, který zde nechal vybudovat sál, v němž později vzniklo kino Oko. Jako hotel pak sloužil Bílý vlk od roku 1934. Již po několikáté jsou Strakonice první za Českými Budějovicemi v počtu narozených dětí v Jihočeském kraji. Ve strakonické porodnici totiž v roce 2005 přišlo na svět 888 dětí, což je zhruba o stovku více než v předloňském roce. Jako první v roce 2006 se ve Strakonicích 2. ledna narodil Vojtěch Švihovec. Vojtíšek je prvním miminkem Hany a Martina z Radomyšle a při váze 3,4 kg měřil 51 cm. Kluci přitom měli v loňském roce ve strakonické porodnici přeci jen navrch. Mezi 888 novorozenci jich nakonec bylo o dva více než děvčat. A nejsilnější měsíce, ve kterých se rodilo nejvíce dětí, byly březen a červenec. Za to v prosinci miminka na svět nespěchala a jednalo se co do počtu porodu o nejslabší měsíc. Většina miminek přišla na svět přirozenou cestou. Císařských porodů bylo loni 45. Zajímavý je ale i nárůst dvojčátek, zatímco rok 2004 jich přinesl 6. V roce 2005 ve Strakonicích porodilo dvojčátka hned 13 maminek. A radost mají ve strakonické porodnici ještě z nárůstu odběrů pupečníkové krve, kterých bylo loni už 160, o 18 více než předloni. A přibývá také otců u porodů. V roce 2005 jich bylo na porodním sále 435, tedy téměř 50%. A z porodnice vám přinášíme i následující zprávu. Zaměříme-li se na jména, pak se v roce 2005 ve Strakonicích rodili zejména Honzíkové, často zvoleným jménem byl pak Tomáš a také Jakub. Nejoblíbenějším holčičím jménem byla Tereska, pak Natálie a Adéla. Ale objevila se i ojedinělá jména, jako Jack, Irenej, Nick, Greta, Jasmína, Frederika či Belinda. Stejně jako celá republika, i Strakonice minulý týden zažívaly vydatné sněžení. Kvůli sněhovému náporu proto musely technické služby města v některých dnech minulého týdne najmout cizí pracovníky a techniku, a to celkem z 5 nasmlouvaných firem. Tato mimořádná výpomoc si na více nákladech odhadem vyžádala až 80 000 korun denně. 60 roků existence strakonického letiště si připomněli účastníci dalšího dílu komponovaného pořadu Strakonice v proměnách času. Více než dvouhodinový blok, který tvořilo promítání archivních filmů a fotografií, stejně jako besedy se zajímavými lidmi, připravila Strakonická televize ve spolupráci s Muzeem středního Poltaví a Městským kulturním střediskem Strakonice. Diváci v sále kina U mravenčí skály se prostřednictvím obrazových dokumentů i vzpomínek prvního hosta, Karla Koldy, nejprve vrátili do samotných začátků bezmotorového létání ve Strakonicích, které připadají na období první Československé republiky a dobu těsně po druhé světové válce. Jako host pořadu se kromě jiných představil i 70-letý Rudolf Měšťan, odchovanec strakonického aeroklubu a jedna z českých plachtařských legend. Právě Měšťan byl držitelem několika československých rekordů. V roce 1958 vybojoval bronzovou medaili na mistrovství světa v Polsku a získal spoustu dalších ocenění na národních šampionátech. Ve vzduchu, ať už létáním na větroních nebo v motorových letadlech, strávil Rudolf Měšťan neuvěřitelných bezmála 14 000 hodin. Z obdivu k Měšťanovi se vyznal i další strakonický letec Václav Koloros,
který od roku 1972 na různých plachtařských soutěžích reprezentoval tehdejší Československo. A nyní přinášíme zprávu, která bude zajímat zejména strakonické družstevníky. Policejní vyšetřování zmizelých 20 milionů korun na stavebním bytovém družstvu ve Strakonicích sice stále pokračuje, ale už padlo první obvinění. Českobudějovičtí policisté podle svého mluvčího Dušana Klíchy sdělili obvinění z trestného činu zpronevěry jednateli firmy Preinvest Petru Nešporovi, kterému vedení bytového družstva 20 milionů korun svěřilo. A je tu sport. Tvrdá zimní příprava začala strakonickým fotbalistům. Jejich cílem pro jarní část třetí ligy bude záchrana v této soutěži. Po podzimu jsou Strakonice až na 17., tedy sestupovém místě České fotbalové ligy s pouhými 13 body. Celkem 15 borců se počátkem minulého týdne hlásilo trenérům Josefu Mrázovi a Stanislavu Blaškovi před prvním tréninkem po novém roce. Vedle některých hráčů základní sestavy z loňského podzimu a pěti strakonických dorostenců to byl například i Tomáš Hodánek, který by se podle zatím neoficiálních informací měl opět vrátit do Strakonic. První tréninky každopádně vyplní zejména nabírání fyzické kondice. Tato část přípravy je samozřejmě jako každý rok a řekl bych ve většině oddílů zaměřena na obecnou vytrvalost. Myslím si, že na to máme dost času, začali jsme dost brzy, takže ten měsíc hráči budou poctivě pracovat. Jakou formou, na tom se ještě musíme, vidíte sami, podle počasí s trenérem domluvit, ale máme tam zařazen prvky, aby ta příprava byla co nejpestřejší. Samozřejmě se tvrdé práci hráči nevyhnou. Vrcholem první části zimní přípravy bude soustředění, které se tentokrát odehraje v horských podmínkách na Šumavě. Termín je stanoven od 30. ledna do 4. února. Tak soustředění se letos vlastně poprvé tady v historii oddílu uskuteční Housově stráži. Bude zaměřené jak na běžky, tak samozřejmě i na klasické běhání. A podle mých informací tam je i hřiště, takže využijeme i to hřiště pro práci s míčem. Třetiligový tým Strakonic se letos, stejně jako v loňském roce, nepřihlásil na žádný zimní turnaj. Trenéři tvrdí, že účast na takové dlouhodobé akci by příliš omezovala samotnou přípravu a navíc by mužstvo nemuseli čekat příliš kvalitní terény. Namísto turnajových utkání se hrají Strakonice několik přátelských zápasů s atraktivními protivníky. Musím v letošním roce management našeho oddílu pochválit, protože sehnali výborné soupeře, jak z první ligy, z druhé ligy, z třetí ligy a vlastně i z divize. Jenom pro příklad uvedu, z první ligy budeme hrát z Plzní, z Příbramí, z druhé ligy. Je tam Xaverov, Viktor Kažiškov, ze třetí ligy Příbram, myslím, že Slávie B, Bohemians a pak ještě některý soupeři z divize, takže musím říct, že letos management opravdu zapracoval výborně. Sympatický je také fakt, že trenéři Mráz a Blažek na zimní přípravu strakonického Ačka povolali rovněž několik mladých hráčů z dorosteneckého celku. Nadějným mladíkům chtějí dát šanci vyzkoušet si také dospělý fotbal na ligové úrovni. Myslím si, že záleží jenom na nich, jak se s tím vypořádají, ať psychicky, tak herně, fyzicky. A že pokud na to budou mít předpoklady, tak se můžou stát rovnocennými partnery pro své spoluhráče v A-mužstvu. Druholigové hokejisty HC Strakonice už netrénuje Milan Rambous. Rambous odešel od týmu na vlastní žádost z časových důvodů. Mužstvo nyní vede dosavadní Rambousův asistent Stanislav Kašpar. Pomáhat mu bude manažer klubu Josef Kouba. Současný kádr strakonického týmu by se už do konce sezóny neměl výrazným způsobem měnit. Podle manažera Kouby je cílem pro tento rok stabilizovat klub bez sestupových starostí. Postup do play-off, o který Strakonice v současnosti bojují, by byl příjemným překvapením. A máme tady ještě pozvánku. Reprezentační ples města Strakonice se koná v pátek 27. ledna od 20 hodin v Domě kultury. K tanci i poslechu zahrají skupina Good Company a romská kapela Kále. Kromě jiných pak jako host vystoupí Dan Nekonečný s ohnivou show a tanečnicemi. Vážení diváci, více se nám do vysílání v druhém týdnu tohoto roku opravdu nevešlo, ale již brzy se s vámi těším opět na viděnou.